Zdar, tady Staroida, vítám u dnešního rychlého videa, točím to tak trochu na hodíka, protože všichni nesledujete můj Facebook, což určitě dělejte, kde hodně píšu, tak vlastně netušíte, proč dlouho nebylo tak video. Týká se to těch dvou témat, co jsem střihnul do titulku, aby byla nějaká sledovanost, struha a platu učitelů. Natočil jsem super dlouhý 20-minutový video o struhovi, teďka s Karlosem, nějaký můj názor na to, protože jsem dostal otázku od lidí, co na to jakoby říkám, protože jsem známý pstruhu v Cucokula fanoušek, tak jsem natočil na to taky video, kde jsem rozebíral tu kauzu, nějaký svoje názory na to, názor na pstruha, ale tím, že nakonec se to celý na třikrát přetočilo, že dneska teda pstruh jel za Karlosem, což já jsem vycházel z informací, že tam ne, jako nepojede, tak prostě už to teď nechám být, počkám, až se to celý jakoby vyvrbí, utichne a pak natočím nějaký ještě další video. Co teď ale k tomu můžu říct? Pořád jsem pstruhovec, já proti pstruhovi zase taky jako nic moc nemám. To, co se všechno na něj teďka vyvalilo, tak jakoby mě to za první nepřekvapilo a za druhý spíš mě to ten názor jenom jakoby doplnilo. A ne, že by mě to úplně odradilo, jo. To, že jakoby lže, to se vědělo, jak si vymýšlí, že jo. To, že je manipulátor, tak to není překvapením, taky jsem to tušil a já mám manipulátory obecně jakoby rád, nebo učím se od nich něco, protože tohle umění jakoby jednat s lidma je nějakým způsobem taky důležitý. Nebo nějak jakoby funguje a používá se a tak, jo. A pro mě je i Carlos manipulátor, protože taky jakoby ty informace, jak je podával, tak nakonec si zjistilo, že nebylo to tak přesně, jak říkal. Příklad to, že mohla ta jeho přítelkyně přijít o děti, to byla nějaká úvaha, jo. Nikdy reálně to nehrozilo, jenom to byla prostě nějaká možnost. Takže to je Struhovi. Další věc. Dneska jsem natočil v autě super video, angažovaný na stávku učitelů hrozící na platy. A to taky nakonec nedopadlo, protože jsem tam byl pěkně naštvaný, mluvil jsem o těch argumentech, proč ty platy se nezvedají a tak, že co to je za hovadiny. No a teďka, když to edituju, tak prostě zpráva, že to koalice schválila, že se ty platy navýšejí i od listopadu, prostě ty požadavky, co chtěli. Takže to dopadlo, což je super, ale to moje celý video zase můžu zahodit. Takže tohle točíme tak na rychlovku, abyste to věděli, kdo nesledujete mu Facebook. A zítra bude nějaký video, který určitě bude tak nadčasový, že prostě nebude překažený žádnýma okolnostma. Takže mě dál sledujte, odebírejte můj kanál a uvidíme se u dalšího videa. Čau.